Zdravím všechny na kanále MMA Shorties u první analýzy na domácí turnaj, konkrétně Octagon 11 v Ostravě. Poslední UFC turnaj nám opět vyšel, z 5 zápasů jsme měli jenom jednu chybu. První duel předvedou domácí Tomáš Lesy a Omar Ahmad. Pro mě je Lesy jeden z nejlepších typů na kartě, skóre 2-2. Duel s Bartlem ale zastavil rozhodčí kvůli smolnému katu, jinak by Tomáš dle mého názoru vyhrál. Ahmad má 9-1 v boxu, v MMA však jenom jeden profi zápas, který prohrál na body s Azizem Dauliatovem. Lesy je zkušenější a komplexnější, měl by vyhrát, kurz 1,51. Ve druhém zápase se představí právě Bartl s Dauliatovem. Víc než cokoliv jiného tady typuje dlouhý zápas. Bartl má na svém kontě několik ukončení, ale Aziz má opravdu železnou bradu. Z jeho skóre 4-3 měl 6 zápasů rozhodnutých přes decision. Naposled snesl 3 kola tvrdých úderů od Paradisera, který měl před jejich společným zápasem ze 7 vítězství 7 KO. Pokud vyhraje Aziz, tak určitě na body a nevěřím ani tomu, že by ho ukončil Bartl. Po zranění mi nepřijde tak nebezpečný jak předtím. 2,5 kola plus za 1,76. Zápas Lukáš Pajtina a Michal Konrád je bohužel kvůli zranění Lukáše zrušen, takže se přesuneme na bitvu Ryšavý Jartim. 1,66 na Jartima je absolutní dárek. Ryšavý vyhrál 3. řadu Octagon výzvy, když ve finále porazil kamaráda Kubu Dohnala. Jartim je ale bojovník s mnohem většími zkušenostmi. Zápasil s fightery na úplně jiném levelu. Zkušenost i kvality by měly být na jeho straně a pro Ryšavého to bude moc velké sousto. Další extrémně přestřelený kurz můžeme najít u zápasu Roberta Pukače s Tomášem Kuželou. Thor má skóre 25-21, což není nic skvostného, ale za 3,91 si ho vsadím s radostí. Pukač se vrátil po 3 letech, kdy laboroval se zraněním a porazil na body Janku. V zápase mě ale vůbec nepřesvědčil. Ve 3. kole nemohl ani stát na nohou a kdyby si Janka pohlídal jednoduchý takedown, tak ho ukončí. Po konci zápasu museli Pukače doslova odnést z oktagonu. Tenhle duel vidím 50-50, takže hraju lepší kurz a Kuželu za 3,91. A konečně hlavní karta. Brož Ďatelinka má za mě jasného favorita, kterým je Brož, ale ještě větší jistotu vidím v podobném kurzu na 1,5 kola plus. Inquisitor má skóre 7-0, většinu vítězství má proti zahraničním soupeřům a 6 ze 7 výher získal přes decision. Ďatelinka může být nebezpečný, proto volím radši sázku na kola. Kurz je jenom 1,31, takže kdyby někdo chtěl trošku riskovat, tak může zkusit za 1,66 2,5 plus. Tam se ale bojím, že to Milan nezvládne s fyzičkou, s kterou měl několikrát problémy v minulosti a Brož by ho mohl ukončit. Bitva o Ostravu. Tak se mluví o zápase Raška Mikulášek. Jejich společné skoreční dohromady 10-10. Z toho 13 zápasů skončilo v prvním kole. Oba umí na začátku zápasu vyhrát i prohrát. Mikulášek má všechny své prohry přes submisi a vzhledem k tomu, že se oba opravdu nemusí, čekám, že by taktika mohla jít stranou a mohli se nechat unést emocemi. Vidím 2 možné scénáře. Mikulášek první kolo KO nebo Raška první kolo submise. Minus 1,5 kola za 1,91. Stejně jako při zápase Konrád Pajtina, i JJovi se zranil soupeř a ještě neznáme náhradu, takže tady nemám co tipovat. Další souboj tedy předvedou Rado Uškrt a Matej Kertéš. Hodně vyrovnaný zápas, mě ale Kertéš přesvědčil v zápase s Kozmou, že by měl Uškrta porazit. Maďar je o něco vyšší, což mu může pomoct v postoji a právě v zápase s Kozmou ukázal, že i na zemi by měl mít výhodu. Kozmovi vstal vždycky, když ho David hodil. Rado má ale obrovskou bombu a může trefit. Já osobně bych se sázení tohoto zápasu radši vyhnul, ale jako favorita vidím Kertéše. Poté přijde na řadu jeden ze 2 vrcholů večera. Odveta Miloše Petráška a Jeremyho Kimbola. Fandit budu samozřejmě Melounovi, ale vsadil bych Grizzlyho. V prvním zápase vyhrál Kimball v prvním kole KO a byl celý zápas lepší. Petrášek ho jednou trefil, nechal se strhnout do bitky a dostal ránu, která ho uspala. Nechtěl vzít žádný jiný zápas než odvetu, což je podle mě chyba. V hlavě bude mít, že musí vyhrát, je to pro něj nejdůležitější zápas kariéry, to vytvoří ještě větší tlak jak v O2 aréně a když připočtu Kimballové zkušenosti z UFC, kurz 1,71 musím hrát. Hlavní zápas o titul welterové váhy s Davidem Kozmou pro mě úplně nepochopitelně dostal Samuel Pirát Krištofič, který cestuje váhami jak se mu zachce. Viděl jsem Pirátovu fotku, kdy už teď vypadá dost vysekaný a pokud nelže, tak mu chybí zhodit ještě 7 kg. Což se zhodit samozřejmě dá, ale s tím jak už teď vypadá bych se divil, kdyby to zvládnul. Myslím si, že je dost velká pravděpodobnost, že prohraje hned první souboj a to právě s váhou. Navíc v 77 nebude tak silný jako třeba v 84. Kozma má skvělou formu, minulý rok vyhrál 5 zápasů, Pirát by pro něj neměl být problém, myslím si, že ho Kozma hodí v každém kole a ukončí zápas do začátku 4. kola. Kurz 1,65. Octagon přišel s další skvělou kartou, kterou stojí za to vidět, tak si turnaj nenechte ujít.
Ve stejný den se koná i event XFN v Brně a hlavně UFC Londýn, na který vyjde analýza v pátek. Tak si den plný MMA užijte, nezapomeňte si vsadit u našeho partnera Maxitipu a mějte se pěkně.